Otázky koukám hodně, dobře. Tak začnu já s jednou a doufám, že to trošku vás rozproudí k tomu přidat se. A tu otázku budu směřovat na podniku na tebe. Ty jsi, to ní. Představ si, že jsem startup. Chci dodávat Škodovce. Myslím si, že mám něco natolik kreativního, natolik fantastického, že to potřebujete. Kam se vám obrátí, co s tím mám dělat? Nejlepší varianta by byla samozřejmě přes ten DigiLab, znamená, čeho by se to konkrétně týkalo. Což je jedna z možností, pokud jste opravdu hotový startup a máte hotový produkt, který nějakým způsobem zjistíte, že opravdu může pošoupnout tu Škodovku. Pokud se jedná o disruptivní inovaci, tak je to značně tam. A když se jedná o něco trošičku menšího, tak konkrétně přes nás dopisem na Škoda Auto nebo přímo na novinu. Díky moc. Nějaké otázky z vaší strany? Co to bude mám? Já bych se chtěl zeptat na ten ekopark, jak se vlastně pází, jak jsi zmiňoval ty stromový dom. Díky za dotaz, My jsme ve fázi, že se snažíme získat povolení na stavbu těch stromků z těch domků, protože pro stavební úřad už je to stavba a tento pozemek je nezastavitelný, takže jedinou možností, jak získat stavební povolení, je změna územního plánu a to je právě ta cesta, kterou jsme se vydali, která je velmi trnitá, získat změnu územního plánu, byť s omezením vyloženě na pár těchto fúzovkách staveb, tak aby jsme nemohli tam se zvrhnout, začít stavět domy a tak, jak si samozřejmě může někdo myslet. Takže jsme ve fázi té přeměny nebo té změny územního plánu. Jakmile projde změna územního plánu, což může být cesta na rok, na dva, tak potom teprve můžeme stavební úřad zažádat o stavební povolení a můžeme ty domky začít stavět. Já bych se chtěl zeptat, pane ze Škodovky, jak máte zajištěnou kybernetickou bezpečnost, že byste neporadil státu? Kybernetickou bezpečnost máme zabezpečenou, bohužel velmi dobře. Já teďka řeknu osobní názor, asi nebudu úplně mluvit za Škoda Auto, protože Škoda Auto má celý oddělení, který se tomu věnuje. Ten vstup do toho systému, jak jsem říkal, byl problém vůbec vstup pro interní zaměstnance z domova. A prokopat to znamenalo opravdu 5 let tlaku na to, aby se to povolilo. Teďka samozřejmě se pracuje s tím, že chceme otevírat víc. Má to jednoduchý důvod, ale ten důvod spočívá zejména v těch big datech a open datech, které se začínají stávat běžnou součástí toho průmyslového odvětví. To znamená, že tady by se mělo opravdu začít budovat nějaké partnerství, protože co si budeme nalhávat? Předpokládáme, že v každé větší firmě funguje oddělení, které analyzuje výrobky jiné firmy. To znamená, ty data získává je poměrně draze. Takže ono dneska už prakticky nemá až tak cenu něco jen tak skrývat. Pak jsou tam samozřejmě citlivá data a tam jsou ty bezpečnostní prvky podle mě opravdu větší než v některých částech státního sektoru. No, tam by se asi stát mohl učit. Ale my to neřekneme, protože my máme německý řešení, takže myslím si, že Němci jsou chráněni dobře. Máte nějaké zkušenosti s útoky na váš systém kybernetický? Konkrétně na náš zlepšovatelský nikoli. Co se týká škodováckého, tak za poslední dobu ještě ne. Uvidíme, co přijde. Já bych měla dotaz na pana Štefana. Jak jste povídal o tom projektu New Generation Skills, tak mi to tam přišlo tím i mládežnickým kempem, že to tam je relativně věkově limitovaný. Vůbec jste nějak nezmínil, pro koho to bude nebo takhle.
Děkuju za otázku. Zapomněl jsem zmínit, je to spíš dělaný pro mladší generaci, to znamená, vejdeme se 15 až 29 let. Jako tu primární skupinu, kde bychom se měli snažit posunout ten postoj k začátku podnikání. Děkuji. Tak co, nějaká další otázka? Marku. Ještě, než se tam pane Janického, tak jsem Marek měl říct z Univerzity Tomáše Bati a já bych se rád vrátil k tomu příkladu toho Eurotelu a toho startupu. Jak jste na něho přišli, nebo prostě jak musí ten startup vypadat, v jaké fázi, že prostě může přinést takové technologické řešení, protože jste na to měli omezenou dobu 3 měsíce a tak v tom, jako, předpokládám, že bez nějaké znalosti prostě těch lidí v oboru, nějakém blízkém, řekněme, jako trošku klastru, když se tady přiřeli trošku políčku, tak jste o sobě museli nějakým způsobem vědět. Nevěděli jsme o tom partneru vůbec? Předtím, než jsme byli pověřeni úkolem to vyřešit, mistr Google nám hodně pomohl, takže ta firma musela mít o sobě zmínku na internetu, ale nebyla to přímé hledání. Opravdu nám několik lidí pátralo a řešilo, až našlo malou firmičku, která v podstatě její zkušenost byla s živými přenosem, živým streamingem videa na internetu, ale oni vůbec neměli zkušenost s tím, jak to dělat do mobilu. Ale poté, co jsme došli do vztahu s nima, nějakým způsobem jsme je zkontaktovali, ptali jsme si, nám řekli, že prostě sice tu zkušenost nemají, ale jsou ochotni přijmout to riziko a odpovědnost, že to všechno nastudujou, projdou a udělají. Jde spíš o to, že už ta firma už nějakým způsobem musela existovat, čili ano. Byla založená prostě, nešlo o nějakou partu kamarádů, kteří prostě, ano, máme něco někde takhle, někde vysílali na Facebooku, tehdy asi ještě ne, ale takže už jako, jak se dopátrat té jako inovativní firmy? Ano, samozřejmě je to o tom, jak ten partner bude veliký, samozřejmě pokud už chcete dělat s někým, kdo je jakoby serióznější, na tom trhu už musíte aspoň chvilku existovat jako nějaká entita, už to musí být nějaké založené SROčko, které už co si alespoň někde udělalo drobného, vyzkoušelo a vlastně umí demonstrovat svoje schopnosti. Protože pokud máte jenom nápady, jenom tu kreativitu, pak můžete zajmout nějaký lab, který řeší potenciální věci. Ale pokud někdo už chce nějakou realizaci, tak vlastně byste měli ukázat, že něco už umíte, že něco za váma je. I když to nemusí být to konkrétní, co ten partner hledá, ale může to být něco příbuzného. To znamená typicky, vy znáte se alespoň nějak trochu více než ten partner sám v tom, co je potřeba vyřešit. A to je, u nás to bylo konkrétně dát to živé kódování videa. Ale faktem bylo, že jsme hledali na tom trhu a tohle byla v podstatě nejmenší firma, kterou jsme našli, která uměla jakoby to, co živé streamování videa. Byli tam větší partneři, ale nebyli schopni nám pomoci. A ještě se tam odtud byli třeba? Tohle byla firma z Brna. Děkuji. Můžu mít taky dotaz? Samozřejmě, ještě jednou taky na pára. Mě by zajímalo, jenom mi trošku připomeňte, v kterém roce tohle se odehrálo? Já si to sám přesně nepamatuju, 2003 nebo 2004, něco takového? Jasně. Můžu se zeptat, vy teďka, jak to bylo tenkrát za Eurotel, tam jste působil, to se vám tam odehrálo. Jak dlouho funguje vlastně Innovation Center? To je spíš dotaz na Honzu Kubalíka, ohledně, myslíte Tex Innovation Center? Ano. Tak Innovation Center je tady, no, od jakého roku? 2011. To jsem si to otázku zaskočil. 2011, myslím. Tam se jako logicky kvůli tomu, že to je vlastně hezký příklad, ale rozhodně to není příklad, který by se dal prezentovat jako za DEX Innovation Center. Mě by zajímalo, jestli máte nějaký příklad teďka aktuálnější doby, který by teoreticky byl dost podobný, protože samozřejmě takhle se to zní hezky, ale v té době byly úplně jiné podmínky. Spousta firm dneska působí úplně na jiných bázích, úplně veškerý byrokratické věci a obecně i další jiné věci jsou úplně na jiné úrovni. Mě by zajímalo, co byste mohli být jako příklad, který by mohl přesvědčit nějaké aktuálnější, minimálně tak aspoň ty 3 roky zpátky, aby to nějakou ještě pro mě třeba rozumnou váhu.
Dostaneme se do oblasti, kde je to trošku chození po tenkým ledě kvůli tomu, že mnoho konkrétních věcí se nedá říct kvůli disclosure agreementům, které jsou uzavřeny. Ale řeknu aspoň jeden příklad věcí, která teď probíhá bez toho, abych musel nějak blíž jmenovat konkrétní hráče. A Průmysl 4.0, anglicky Industry 4.0, to je věc, která je celkem asi pro vás zřejmě známá, protože předpokládám, že pocházíte z oblasti technologií, s ohledem na to, že jste zrovna adresoval tu case study, kterou měl Martin. Tak je tady startup, který se celkem dost intenzivně snaží o to, aby zavedl vlastně do těch procesů některých velkých výrobních firm nějakou míru inteligence. Pracuje na řešení třetí strany, pracuje na řešení IBM, ale dá tomu určitou přenou hodnotu právě v tom, jakým způsobem s těmi konkrétními daty pracuje. Je to jeden z našich, řekněme, partnerů, se kterým aktuálně pracujeme na to, jakým způsobem vlastně oni dokážou tohleto řešení nabídnout nějakým větším průmyslovým korporacím. A když budu mluvit o tom, na co tam narážíme, tak je to v zásadě hodně z věcí, které popsal Martin, takže to jsou věci, které zůstávají stejné po celou řádu let. Bylo to vlastně i to, co říkal Toník s pojem na Škodovku. Ten asi největší problém, který tam máme, by se nechal shodnout do jedné věty. Fajn, a vy si od vás to řešení koupíte a jak nám zajistíte, protože to je fajn, líbí se nám, a jak nám zajistíte to, že nezkrachujete a to řešení za další rok tady nebude a všechno naše business intelligence, která se do toho řešení dala a všechna ta customizace, která proběhla, všechny ten interní čas, který do toho naše korporace vložila, nebude vyhozen z okna. Jasně, to je víceméně obecný problém, že když nějaký inovace se zavádí do větších podniků, a samozřejmě tam je to hodně konzervativní a prkený to zavádění, je to prostě, to by asi tady pan ze Škodovky ještě jednou znovu potvrdit, nicméně. A myslíš, že on tam ještě o tom, že to vlastně tu inovaci zavádí startup, anebo jestli tu inovaci zavádí nějaká větší společnost, nějaký dlouhodobější partner. Takže pokud je o tom, že zavádí dlouhodobější partner, se bavíme jenom o tom, jestli ta inovace, jestli dokáží skutečně inovat, jestli chtějí inovat. Pokud se dostaneme do toho, že to zavádí startup, se dostaneme k té otázce ještě stability toho subjektu, se kterým ta korporace má pracovat. Ono taky ještě funguje, ještě spousta odvětví navíc tady v tomhle zrovna, co jsi teďka zmiňoval, tak trošku se v tom vyznám, dělám něco někdo tomu podobného, ale tam ještě je třeba druhá komplikace ta, že hodně korporací pracuje na nějakém systému, ať už to je, já nevím, třeba například SAP, nebo cokoliv dalšího, a veškeré společnosti, které by chtěly nějakým způsobem kooperovat, na, ať už to je výroba nebo jakákoliv jiná záležitost, tak nejenom, že má přinést vlastní nějaké řešení, které inovuje ty principy v té společnosti, ale ještě navíc musí být poplatný tomu dodavateli ještě nějakého jiného systému. A to zase jako třeba, jak jste ukazoval ten slide, jak máte hodně ten balík, ale to je jenom hodně uzavřený balíček, malinkatej oproti tomu, co určitě máte globálně uzavřený. Takže v tom je to ještě to mnohem komplikovanější a mě by třeba i zajímalo, jak moc umíte s těma korporacema tohle z toho předjednat, protože tyhle ty data, které oni potřebují k tomu vývoji, k tomu napojení, aby to vůbec smysluplně fungovalo, byť můžou mít třeba skvělý nápad, tak potřebují mít trošku ten přístup a tam je to taky hodně často prkený. A není to potom takový to vysněný, že za rok máme hotovo, a je to pak třeba na 5-6 let, ale do té doby už je logičtější, že ten startup už teoreticky už může být vyčáchlej, může to vymyslet někdo jiný, koupit to někdo jiný, zavíst to někdo jiný. Jestli třeba neděláte i takovýhle jako projekt v rámci vašeho centra, abyste umožnili to pochopení z obou stran lepší. Protože ty korporace můžou hledat něco, aha, ale to pochopení zájemný je hrozně důležitý, aby ty projekty mohly fungovat. Že? A když to jsou po té projektové stránce, tak na úrovni projektu nic takového neděláme, děláme to maximálně na úrovni case by case případů, že na tom pracujeme s partnery, ale nějaký podaj, který by vysloveně koncepčně tuhle tu věc adresoval, myslím, že můžou kolegové doplnit, nemáme, pokud se nedělím. Já myslím, že něco z toho portfolia, co máme, by vysloveně tohleto nějakým způsobem řešilo. Připravíme tam projekt, který se jmenuje tedy Denium 4.0, to je projekt pro který podporuje Industry 4.0 a ten se zaměřuje vysloveně spíš na vzdělávání výrobních manažerů výrobních podniků o tom, aby dokázali pochopit v určitých regionech to, co Industry 4.0 nebo Průmysl 4.0 přináší, jakým způsobem se na připravit a jakým způsobem hlavně v té věci nezaspat. Takže to je spíš o, řekněme, procesním managementu, změně myšlení, pochopení manažerské dané problematiky. A není to o tom vytvářet systémově
nějaké lepší porozumění mezi startupem a mezi korporací. Ale můžeme to, bereme to jako inspiraci pro příště, no, pro budoucnost. Takže díky za ní. Jo, děkuji. Nicméně, jestli můžu ještě doplnit, v podstatě to, co můžeme schopni, a jsme schopni nabídnout, je naše zkušenost z toho, že takové realizace tady byly. A naprosto souhlasím, že je to vždycky obou strana. Ten case, který jsem popisoval, byl spíše z pohledu toho startupu, z pohledu toho partnera, co je čekalo a co získali. Nicméně, ta náročnost té realizace nebyla jenom spolu s těmi toho partnera. Ta náročnost byla i z pohledu korporace a obrovská. A v té korporaci bylo potřeba udělat tolik věcí, které byly naprosto nestandardní a naprosto složité, aby tohle to dopadlo, tohle to cvičení, že opravdu to bylo poměrně výjimečná záležitost. Nicméně povedlo se to udělat. A vlastně o tom to je, že vlastně vždycky je to obou stranách, které se musí nějakým způsobem přizpůsobit. A je potřeba vždycky myslet na to, že ten tlak na tu flexibilitu bude primárně dávat na stranu toho startupu, protože ta korporace má velký problém s flexibilitou. Nicméně je potřeba i rozumět, abyste byli schopni dosáhnout aspoň toho minima flexibility, která ta korporace je schopna poskytnout, protože bez aspoň nějakého minima ty flexibility, ty korporace, to samozřejmě nepůjde. No, a tam je důležité pochopit některé hranice, které prostě nejdou překročit, třeba akceptovat je. Typický příklad SAP. No, prostě o SAPu se obecně tvrdí, že všechny ostatní systémy se přizpůsobí společnosti. Ale SAP je výjimkou. Že společnost se vždycky přizpůsobí SAPu. SAP je společnost, která chce zavést a mu přizpůsobí. Tohle je neuvěřitelné, ale vlastně je to taková jako vtipný slogan, který si povídají všichni, kteří zavádějí SAP. Je to obrovský molo a není to jednoduché ten systém jen tak změnit a přizpůsobit. Je škodovce asi jistá. Jsou společnosti, které dokonce měly dva různé systémy SAPu, museli je spojit dohromady, což je neuvěřitelné. Já si dovolím doplnit možná praktickým příkladem, aby jsme jenom věděli, o čem mluvíme z pohledu toho korporátu. Já tam vnímám ještě jeden docela zásadní problém, a to je ten okamžik, kdy se ten startup vlastně dostane k té realizaci. To znamená, protože tam velmi často v těch korporacích samozřejmě běží projekty. A na základě těch projektů se teprve potom hledá ten startup, který ty projekty udělá. To znamená, že se de facto už vytvoří projekt komplexní. Ten korporace vytvoří ten obraz, dost často skončí v tom boxu. A pak osloví v podstatě jenom startup, aby našel to řešení. Ale ten startup není od toho počátku, kdy se začíná zvažovat nebo přemýšlet nad tím, jak to uděláme, aby. A když tam chybí tenhle ten element, ten kreativní prvek, nebo ten kreativní a flexibilní a zodpovědný a tak dále prvek, tak potom je velmi složitý navázat tu správnou komunikaci v okamžiku, kdy teda je vybrán jako dodavatel potenciální, protože pak už ten koncern většinou nikam nebo korporace nikam neuhne. Protože nemá kam, protože právě jsou tam další procesy, o kterých jste mluvil. To, co jsem ukázal, je jenom ten vršek té polívky, ale ty vnitřní procesy jsou samozřejmě daleko složitější a náročnější. Takže to vnímám jako třeba obrovský problém, ale zároveň jednu velkou výzvu, aby se ty korporáty dokázaly otevřít při sběru a při analýzách. A tam existuje spousta zajímavých nástrojů, samozřejmě to je metodologie, která stará už x let, ale do korporátu se postupně někde dostává a snažíme se tam s tímhle tím pracovat. Tak třeba i ten, jak jsem mluvil o tom, že zavádíme nebo chceme zavádět nový systém té práce s těmi návrhy, tak my jsme tam dělali opravdu analýzy s těmi startupovými firmami a vytvořili jsme to tak, aby se tam opravdu ten startupový, ta firma potom mohla vejít. A udělali jsme to co nejvíc otevřený, aby se tam dalo manévrovat. Ale můžu říct, že mě to stálo spoustu vlasů a asi mě připadly ještě ty vousy. A uvidíme ještě, jaký bude přesný výsledek. Takže ono opravdu komplikace tam jsou značné z této strany. Můžu jenom potvrdit, zvlášť když jsme postaveni na sapovským řešení. Uvěděl váš dotaz aspoň částečně. By se objevilo, ale tuto chvíli dobrý. Fajn. Tak co někdo další? Ano, prosím, paní v druhé řadě. Já
vaše, ale taky je určitá spolupráce. Je to alternativa, neříkám, že je lepší, je to na výběr. Je, a já chtěla zeptat, vidíte dál na tu svoji krabičku, aby se takhle, aby bylo vidět, co se může tou spoluprací stát, vidíte do té budoucnosti? Určitě. Typický scénář, co se může se startupem stát, když je partnerem nějaké korporace, stane se větším a větším partnerem a bude tak zajímavým, že ta korporace třeba se ho rozhodne koupit. To znamená, stane se součástí té korporace. Nebo ten startup, když bude růst, bude tak velkým partnerem, že se bude cítit na to, že by chtěl bojovat s tou korporací a rozhodne se, že dál nebude pokračovat v partnerství, ukončí ten stav, stane se samostatným subjektem, který je už dostatečně silný na to, aby se osamostatnil, pokračoval v tom boji. Realitou ale je, že skoro nikdy, pokud ty odvětví nějakým způsobem souvisí, anebo jsou přímo konkurenční, se nestává, že by ty subjekty zůstaly jako kdyby ambivalentní vzájemně. Nemůžou se ignorovat. Není jako kdyby cesta, že budete na tom trhu existovat a ta další strana tu vlastně budete ignorovat, jako kdyby nebyla. No, nemůžete růst na trhu, když jste konkurencí někoho velkého, můžete růst jenom do nějakého objemu a pak najednou zjistíte, že už si konkurujete a už jste v boji. A nebo růstete do nějakého objemu a pak se stanete partnery, nebo můžete se stát dříve partnery, než se stanete do toho objemu. A vlastně když jste v nějakém objemu, tak pak partnerství znamená, že se dělíte. Dělíte se o profit, i o rizika, i o náklady. Ale vlastně v nějaké fázi opravdu se musíte rozhodnout, jak chcete dál pokračovat. A ta fáze může být různá. Může to být prostě cesta dál do boje, nebo cesta do větší spolupráce, nebo cesta do spojení. To znamená, přeroste partnerství v integritu. Startup bude pohlcen korporací. Ale stává se i to, že startup vyroste natolik, že pohltí samotnou korporaci. To už se stalo v minulosti. A ta firma, která byla kdysi tím menším ve hře, narostla natolik, že v podstatě koupila toho velkého partnera. Pohlcovala. Aha, tak na poslední dvě otázky. Tak oba dva. Já jsem se chtěla jenom zeptat pana Šťastného, jestli měl nějaký zlomový okamžik, kdy opravdu zvažoval, jestli to podnikání neukončí, anebo jestli tam byl nějaký takovýhle bod. Já jsem tady bohužel z nedostatku času toho neřekl spousty, co jsem chtěl říct. A jedna z těch věcí, právě na kterou se ptáte, ty okamžiky do dneška prožívám téměř každý den. Co se týče ekoparku, tak tam extrémně, tam teda se přiznám, že to chci každý den zabalit, ale já jsem lev a myslím si, že to zvládnu, když jsem zvládl 20 let podnikat. A ty okamžiky přichází velmi často a jsou to chvíle, kdy třeba nezvládáte tu hromadu práce, kterou si naložíte, nebo nezvládáte splácet úvěry, které si pořídíte, byly časy, kdy opravdu ty úvěry byly tak zatěžující, že jsme nevěděli kudy kam, ale nejsem typ člověka, který by vykloukal klín klínem a vždycky si člověk umí utáhnout opasek natolik, aby to přežil. Ale musím říct, že těch okamžiků za 20 let nebylo stovky, ale tisíce a za poslední dva roky jich bylo opravdu nespočet. Ekopark je hodně, hodně těžká věc, do které jsem se pustil, ale je to srdcovka a určitě si myslím, že to dotáhneme tam, kam jsme si vysnili. Děkuji. Tak a poslední dotaz pro vás. Já bych se zeptal si pánu Šek i vás, jestli byste nám jako začínajícím startupeřům, nebo jak bych to řekl, poradili třeba jednu nebo dvě finty, jak uspět ve výběrovém řízení. Mám nějaké řešení a nabízím ho do firem, jenže tam přijde někdo, s kým ta korporace, dejme tomu, spolupracuje třeba léta a ví prostě, že od nich to bereme a je to prostě jako dobrý. A tam teďka přijdu jako prostě malej žáček a teďka jako prosím o ten projekt a jako říkám, hle, já ty služby dodám úplně stejné kvalitě za třeba i nižší cenu. A jak jako prostě
jako poradit nám nějakou tu fintu, aby prostě to řízení výběru bylo jako přijatelnější. Jak jako se zviditel, jestli to je síla marketingu, anebo čem jako to spatřujete? Asi trošku těžší otázka. Já začnu teda za sebe a pak to předám Martinovi. Já sice nevím přesně, co děláte a co bych vám asi doporučil, je to najít si někoho z těch dodavatelů, kteří už s tím daným svým zákazníkem spolupracují, ale kteří nemají řešení, který máte vy. A je to potom přesně o tom partnerství, o kterém jsme se bavili. Pokud tam existuje možnost udělat tohleto partnerství, to výběrové řízení společně, to je jedna z cest, jakým způsobem jsme věděli, že už se pár startupům podařilo své řešení prosadit. Je to velice těžká věc. Musíte si uvědomit jednu důležitou záležitost. Pokud už existuje takzvané výběrové řízení na něco, tak to znamená, že existuje konkurence, nebo aspoň ten, kdo se to výběrové řízení otvírá, si myslí, že existuje konkurence. Výběrové řízení většinou stanovuje podmínky a v podstatě vy se dobrovolně zapojete do soutěže. A měl byste si být schopen odpovědět, jaké jsou mé naprosto exkluzivní kvality, které jsem schopen poskytnout, které nemá konkurence. A to znamená taky, že musíte mít dokonalý přehled o tom, co nabízí ta konkurence. A pokud budete schopen popsat to, čem jste výjimečný, a to ta výjimečnost bude poptávána, možná, že ta výjimečnost bude někdy poptávána, možná, že prostě ten, kdo chce od vás něco získat, není ta výjimečnost. On chce prostě něco jiného, třeba chce nejnižší cenu. No, nebo chce prostě něco, co má jeden špičkový parametr, vy ho máte, ale není to výjimečný, to má každý. No. Tohleto, když pochopíte a najdete, tak najednou zjistíte, že to funguje dobře. Ale navíc, když si uvědomíte tu svoji výjimečnost, tak zjistíte, že častokrát, pokud tohle budete propagovat, tu svoji výjimečnost, tu svoji unikátní kvalitu, tak v podstatě vás budou oslovat firmy, které nebudou otvírat výběrové řízení, ale které budou hledat právě tu výjimečnou kvalitu, kterou nemají ostatní, kdy budete unikátní a budete schopen se stát právě tím partnerem, který nemusí procházet výběrová řízení. Je to složité, ale v podstatě podle mě primárně, co byste měli udělat, primární trik je pochopit, v čem jste výjimeční a porozumět velice dobře tomu, co nabízejí ostatní, co na přímý konkurenti vaši. Abyste vlastně byl schopen to rozvinout, tu speciální kvalitu, kterou máte. A pak zkusím teda doplnit ještě takovou hezkou historku, kterou jsem jednou zažil, kdy teda to nebylo výběrové řízení, ale bylo to poptávání něčeho, nějakého zajímavého systému. Dali jsme nějaký zajímavý systém a jistá izraelská firma Kraje, který jsou známí vlastně Izraelci tím, že dovedou úplně neuvěřitelné věci, byl to takový izraelský startup. Řekla a popsala, že mají prostě řešení, který všechno to umí a funguje perfektně. A v podstatě jsme se jí zeptali, jestli mají nějaké demo, které by nám mohli předvést. Říkali, samozřejmě, přiletíme k vám, doneseme všechno, ukážeme, aby to fungovalo úplně dokonal. Přinesli to, spustili to, nic nefungovalo. Ani ten počítač nebyli schopni nastartovat, když to spustili, to spadlo, pak pustili aplikace, všechno se bortilo, ani telefon nefungoval, úplně nic, je totální kolaps. Já jsem byl úplně fascinovaný, že ten člověk, který s tím přiletěl, vůbec nestratil hlavu. Byl úplně v pohodě. Nakonec prostě usmál a říká, no, ono teda, to demo nefunguje, ale my vám to prodáme za takovou cenu, za kterou vám to neprodá nikdo jiný. On prostě byl schopen projít všechny ty totální kolapsy a krize, kde prostě každý z nás, co jsme byli tam v okolí, by se zbortil okamžitě a prostě schoval by se pod černou zem, by se zahrabal a odešel. A opravdu jsme s ním na tváři byl schopen pokračovat a opravdu jsme s nima pokračovali dál a byli jsme zvědaví, jestli prostě to nebylo jenom lokálně jako dvě kola, když to bralo takovýhle pohodě. Takže to je další přístup, nevzdávat se, pokračovat a být připraven na, prostě na prohry nebo na těžké chvíle a zkusit z nich nějak vykuslit. Já asi nemůžu úplně říkat spoustu věcí. Jako to, co to chce nejvíc, tak je asi ta odvaha do toho jít vůbec, jak říkám, no, ideálně samozřejmě, když už máte nějaký produkt a ta daná firma vás potom osloví i k té přípravě v podstatě. Případně existují různé startupové soutěže nebo networkingy,
dá se toho zúčastnit, dostanete tam to jméno někam ven, nedělejte to, ale třeba tak, jako to udělal jeden startup, si pamatuju, v rámci prezentace, kdy ještě neměli hotový produkt a měli jako vymyšlený produkt, skvěle vymyšlený, měli skvělý webovky. Ten prezentér byl takový ten současný hipster, ale jako takový ten opravdu, jako co působí velmi pozitivně, když tam nechodil bosej, jako vyloženě ta prezentace byla velmi působivá. No ale byly prázdný naprosto, to znamená, když opravdu budete mít ten jedinečný produkt, něco, co budete nabízet konkrétně a budete objíždět tady tyhle ty startupové věci, tak ty firmy to sledujou. My se díváme, co kdo nabízí a z toho pak budeme taky vybírat, taky budeme oslovovat výběrku, ty, který jsme si pozvali na benchmarking a na další věci, tak samozřejmě pozveme do toho výběrka. Je to jedna z možných cest samozřejmě, jak ještě to dělat. To znamená zúčastňovat se, nebát se, najít si i tu marketingovou strategii, trošku do toho bouchat a snažit se o to partnerství případně, jestli to neuším. Jinak není to úplně tak, že by se ty firmy snažily držet ty další, co nejdíl, ty dodavatele, protože znáte to základní pravidlo, že jakmile s někým pracujete moc dlouho, tak se najde cesty, jak vás, jak to říct, ošulit, děkuji. Tak ono i v těch velkých firmách se prostě jednou začal do toho řízne a záměrně se hledá naprosto někdo jiný, aby nebyly závislí jenom na zdrojích z toho vašeho. Takže jako ten prostor tam vždycky bude. Vždycky se to bude nějakým způsobem obnovovat. Takže ta odvaha tam musí být. No.